Dámy a pánové, přichází z písní Padá, padá Rosenka dva verbíři. Před 5 lety byl jenom jeden, takže můžeme říct, že nárůst zájmu o českou kulturu a moravskou v Japonsku je 100% během 5 let. Protože budou dva. První z nich je Yoshihiko Chujo a druhý je Kazushiko Saihara. Tady začal tančit, no v důchodu by začal být víc času. A vidíte, že tu zůstala strážnická cimová muzika, protože jme doprovázet verbíře jako laureáty strážnice a postupně se jich tady představí všech 5 z prvních 5 míst. Na 5. místě totiž byl Jakub Říha, na 4. Petr Polák, na 3. Martin Mašulka, na 2. Marek Saraj a na 1. Karel Vlašic.
Před odjezdem na hody do Rakvic.